Ty jsi asi hodná holka, vy? A je, tady zkusíš. Ale budu tě bránit. Jarko, taky jde volá. Tě to nemrzí. Já s kmeckým věkem zásadně nejednám. Oni si drmolí své a našinec je musí nechat. Chceli mít času na vlastní vývoj. Vážené dámy a milí kolegové, tyto housle jsou mi moc drahé. Prohrál jsem na nich celou maturitu. A tak vám teď na nich zahrají svou nejmilejší píseň. Já přece za to nemohu. Proč to neřeknete jí? Co? No, aby už konečně přestala. Jak to, Jarmila? A toho jste si nevšiml? Je úplně šílená. Co jsem měl dělat? Vy lháři, nehrajte zase komedii. Chápejte mě. Bylo to tak úžasně svůdné. Úplně ztratila vůli. Mohu s ní dělat, co chci. Byl bych hlupák, kdybych toho nevyužil. Ty mizero, prolhanej! Nevěříte? Možná, že vás za chvíli přesvědčí sama. Ty darebáku! Máte vztek, že si vybrala mě a ne vás? S tím se už musíte smířit. Aspoň trošičku, kdyby to povolil. Já bych se radši neviděl. Hrom, aby do toho praštil. Ano, teď se slyší. To prosím nelze. Jsem totiž již jednou ženatý. Cože? A pak rozvedený. No tak. A teď zase ženatý. Mám též několik dítek, potěš ho. Též tak roztomilý. Na děti mi nesahajte! A chlupce fix do školy! Což ten mladý mnich v tom křesle, čelo v pravou ruku kloní. Kolik je 12897 krát 13863? 729. Zadržet? Snad ne. On vám přece říkal. Nevím, kdo je on, ale já vím. Vy nic nevíte? Na vás už toho vím dost. To mi stačí. Brambory! Zas ty prašivý brambory! Celý týden! Brambory! Pomozte, víš, že nikdo v městečku nemá maso. A já chci maso. Já musím mít maso. Tam není. A chatu máte vykradenou. Dobrý večer. S
Zcela nedávno se mi stala velice podivná příhoda vlastně. Celá série příhod. No jak už to tak bývá, život se vleče, 7 let se neděje vůbec nic a potom se to najednou všechno semele, že na to koukáš jako vyhoraná myš. K vysokému zmocněnci. Čekal jsem na náměstka a koukal na letadla a na všechny ty hochy, co z nich vystupovali. A najednou jsem zalitoval, že nejsem nezaměstnaný proletář v kapitalismu, který by je tady mohl provokovat s roztrhanýma hadrama. Ale to tedy nejsem a tak vlastně nejsem vůbec nic. Nic mi neschází, taky nic nemám. Až do smrti mi nic nehrozí. A až do smrti se taky nikam nedohrabu. To je moje perspektiva a můj amen. Ale musíme přinášet oběti. Nic není v životě lidském jisté. Jenom smrt. Smrt, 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 smrt. A to, že v Evropě bude nastolen šťastný řád. Vůdcova nová. Šťastná Evropa. A smrt jsou jediné dvě jistoty, které my lidé máme. Hej! Už 2 měsíce tě žádám. Já tě prosím, aby si šel voliči. Kde pak? A pamatuj si, voleneška. Žádný kamarádi, žádný minigolf, natřeš plot.